Dobrý večer, vážení přátelé, vítáme vás na v pořadí již 9. gala koncertě Základní umělecké školy Brandýs nad Labem Stará Boleslav. Tradiční gala koncert v kině uspořádala Základní umělecká škola v Brandýse nad Labem. Vystoupil FF Band a komorní orchestr Základní umělecké školy. Akce se konala v Brandýském kině v úterý 22. ledna. Následuje skladba, pokud se nespletu i v tomto, Toulavej vůz a Jarda Bayer a FFN. Tomáš Bulan. Hej, cesty buchlíkam, já prach váš pomíkám. Zrskou cigaret, co si šeptá mi, hoď tam val, dál pouky nás vál. Mám, říkám, že mám toulavej. Nastal čas, abych vám představil dnešního vzácného hosta. Vlastním jménem Don José Pedro Rodríguez de Montañez de la Ufer. Narozen 1939 ve Francii, otec Čech, matka Španělka. Své dětství strávil v Anglii a v roce 1947 celá rodina přesídlila zpět do Československé republiky. It's up to you.